Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Billy Oříšek. Tak, podepsaný uvedený na listině výše je smluvně vázán platit dohodnutou částku pánům Gvizdovi a Liančovi vždy první den každého měsíce až do konce života. Ne, to jsem na něj ještě moc hodný. Až do skonání věku. Tomu říkám dokonalost. Písmena jsou tak malý, že si klient bude myslet, že je to čmouha od inkoustu. Tak, Liančů, doladil jsem ve smlouvě poslední detaily tak mistrně, že to vstoupí do dějin smluv. A já jsem ti dopletl šálu. Zákazník, který podepíše tuhle krásu, se z toho už nikdy nevyvleče. A my budeme konečně zaslouženě bohatý. Ty si zasloužíš ledakopanec do zadku. Chytej, lenochu. Co to má být? Pytel brambor. Snad si nemyslíš, že je budu loupat. Jenelin, mám ti připomínat, že jsme tví zákazníci. Ty bys měla nejlépe vědět, že platí náš zákazník, náš pán. A kdy jsi viděla pána naposledy loupat brambory? Nikdy. Gvizdo, mám ti připomínat, že slušný zákazník zaplatí účet zcela a včas? Takže přestaň žvanit a poprem je oloupej. Je to jasný? Mami, máš tam hosta. Už jdu. Zrovna přišel, ale jestli budeš křičet, nejspíš odejde. Máš pravdu, zazoklit a zdvořilost jsou dvě zásady každé hostinské. Čím pak posloužím, pane? Chtěl jsem se zeptat, jestli nemáte nějaké husy. Samozřejmě, pane, můžu ji udělat na zelenince, nebo co třeba stehínka na plátcích z čerstvého feniklu. Ne, to si špatně rozumíme. Já nechci tu husu jíst, potřebuju jenom perzí. Tak hele, neděláš si ze mě blázny, že ne? Teď na to totiž není zrovna vhodná chvíle. Jenelin, já jsem o tom přemýšlel. Ty brambory můžeš uvařit ve sloupce. Jsou moc dobrý i se... No ne, u všech hopsavých blech byli Oříšek. Gvizdo! Liančů, podívej, kdo tu je. Podrž, Gvizdo! A Liančů, přátelé! Dokonce jsme mu namluvili, že kuřata mají zuby jak žiletky, takže pokaždé, když uviděl kuře, skočil Liančovi do náruče. Teda, na farmě matky Haberdové nás bylo 12 sirotků, ale on byl nejzábavnější. Hele, teď jsem si ještě vzpomněl, když tenkrát říkala... Jo, bez vále, nebudeme se bavit celý večer o tom, co bylo, že ne? A co vlastně vy dva pořád to táhnete spolu? Pokud to chceš vážně vědět, živíme se teď jako lovci draků. Lovci draků, to je výborný vtip. Říkal jsem, že je to rozený komediant. To si píš, že jsme lovci draků a náhodou nejlepší v oboru. Žádný sousto pro nás není moc velký. Jen s těma soustama je problém. Za posledního půl roku žádná smlouva. Vy jste doopravdy lovci draků? Tak to mi vás sesílá samo nebe. Měl bych pro vás prácičku. Práci? Myslíš skutečnou práci? Práci, kde musíme pracovat, kde si můžeme vydělat? Už nám sežral všechen dobytek, hotové peklo. Nikdo se neodvažuje vycházet z domu. A jak ten drak vypadá? Velký, rohy, křídla, je chlupatý? Zapomněl jsi na to nejdůležitější, Liančů. Kdo to platí? Já to platím. Ty?
Myslel jsem, že jsi totálně švorc. Aby bylo jasno, lovci našeho kalibru nejsou levní. S tím si nalám hlavu, Gvizdo. Tohle je ta smlouva? Kde to mám podepsat? Tady a tady. Gvizdo, že to není ta smlouva, co jsi sepisoval dnes ráno? Jasně, že je, brachu, jo? Aspoň vyděláme majlán. Gvizdo, myslel jsem, že Bill je náš přítel. Víš, Bill, radši si tu smlouvu pročti, než ji podepíšeš. Člověk nikdy neví. Ale na co, Liančů, kdybych neměl věřit přátelům? Billy má pravdu, Liančů, kdyby neměl věřit přátelům a navíc říkal, že peníze má, ne? Tak proč by se jako přítel nepodělil o bohatství? Tomu teda říkám velkolepý uvítání. Drak nás napadá v noci, takže se všichni bojí. Vyjděte ven, dámy a pánové, rošťáci a rošťačky. Zaplašte strach, vaše trápení skončilo. Strašlivý Liančů dorazil, aby zabil toho dračího škůdce. Páni, nechceme tady žádné cizince. Vraťte se domů, nepotřebujeme vás, rozumíte? To jsou ale milí lidičkové, sympatiáci. Jistě se tady cítíš moc dobře. To je on! Hektore! Sleduj to, je to vlastně jednoduchý. Na začátku je vždycky fáze pozorování. Pevný pohled, pomalý pohyby. Vidíš tu eleganci? To je práce profesionála. O tom se ti ani nezdálo, že ho školíme společně, co? Ten drak je Liančuem úplně zhypnotizovaný a zpomalený. Jejde, manko, té padáme odsud. Pízdo! Jejda. No, nazdar. Možná to zní moc optimisticky, ale mám neodbytný dojem, že fáze pozorování se odehrála podle plánu. Značkuje si své teritorium. Chce ukázat, co je jeho. Rozhodně ne! Žádné cizince tady nechci! Ale Izigrone, já jsem taky cizinec. Ale jiný! Mí přátelé jsou zkušení lovci. Přijeli jsem, aby nás draka zbavil. Rozhodně ne! Cizince tady nechceme! Přenech to zkušenějším, Billy. Mí předrazí přátelé, to, čeho jste dnes byli svědky, byl jenom malej předkrem. Mohli jsme draka zabít jako nic, ale my máme radši, když je i zábava. Chceme, aby klienti za svoje peníze něco dostali. Ale jestli nechcete, můžeme přikročit přímo k lovu. My nechceme žádné cizince, žádné cizince! Žádné cizince! Poslouchejte, ať tady ještě zůstanou přes noc jednu noc. Jestli draka nezabijí, odejdou, slibuji. Věřte mi.
Můj dům není moc velký, ale vejdeme se. Budem zas jak na sirotčí farmě. Hele, Billy, nechci dělat žádný ukvapený závěry, ale tyhle lidi podle všeho cizince moc nemusí. Pak nerozumím tomu, jak to, že berou tebe. Protože mě potřebují. Větran do klobouku. To musí být sakra dobrý kšeft, když ty klobouky každý den podupou. Nedělám to pro peníze. To myslíš vážně? Slyšel jsi to, Lianču? Tak proč to pro Bůh děláš, když ne pro peníze? Oh? Přišla jsem otci pro nový klobouk. Ano, jistě, Gwendolino. Vždycky tu mám jeden klobouk pro náčelníka Izigrona. Tudy, prosím. Billy je zamilovaný. Billy lásku má. Pro dnešek už dost hloupostí. Některý z nás musí pracovat. Billy lásku má. Tak mě napadlo, Lianču, s tvým talentem pro ruční práce bysme taky mohli dělat klobouky. Je to výnosný kšeft a nikdy není od věci rozšířit podnikání. Pšt. Velká noha. To je divné. Ale ne, neříkej mi, že ho někdo oddělal za nás. To snad není pravda. Některý lidi nemají fakt žádný zábrany. Drak je pořád naživu. Jo? A jak vysvětlíš ty stopy, ty koumesi? Draka už omrzeli pazáty, tak je vyměnil za lidský nohy, nebo jak? Když jsem jí uviděl poprvé, srdce se mi rozbušilo. Byla tak půvabná, milá. Hele, nechci ti kazit radost, ale ta tvoje Gwendolina na tebe nekoukala jako zamilovaná hrdlička. V poslední době nějak ochladla, to asi ten drak má ho plnou hlavu. A co ty, ty jsi nebyl nikdy zamilovaný? Zamilovaný? Billy, nejenže už nejseš ten náš tvrdý oříšek, ty si dokonce šprýmas zamilovat se. No jo. Máš pravdu, proč jsem se vlastně nikdy nezamiloval? Mohli byste být ticha? Chceme spát. Říkali jsme, že tady nechceme cizince. Běžte, odkud jste přišli. Joe, tvůj klobouk. Takhle už brzo přestanu stíhat vyrábět. Nemám už peří. Drak sežral všechny naše husy, proto jsem odešel. Neboj se, Billy, všechno bude zase dobrý. Uvidíš profíky v akci. Hej! Ne? Pšt! Pardon. No to mě podrž, to je... Gwendolina je náměsíčná. Ten drak jí sežere, nemůže mi tam jen tak nechat. Nechci působit jako škarohlíd, ale myslím, že nás mrče. Ne, Lianču, neskřivíš jediný vlásek na hlavě. Nevím, jestli slovo vlásek je zrovna příhodný. Prosím, Lianču. Řekněte to ještě jednou, že je moje dcera drak? Není třeba, slyšel si nás dobře. Já to věděl. Uvěříte cizincům a hned... Je to pravda, Izikrone, viděl jsem ji, jako teď vidím tebe. Ano, tak já už nechci vidět vás. Do 2 minut opustíte vesnici, to platí i pro tebe, Billy. Hmm.
Všechno jsem zkazil. Měl jsem vlastní rodinu a spackal jsem to. Vždycky budu jen sirotek. Tobě tečou slzy, Gvizdo? Netečou, Troubo. To mi spadlo do oka zrnko prachu. To tak nebreč, Billy. Hele, ve jménu všeho dobrýho, co jsme spolu zažili, ruším všechny tvý závazky, vůbec nic nám nedlužíš. Znám lepší řešení. Je se lepší, jak to, prosím tě, myslíš? Jako, že bysme mu peníze dali? Poslyš, Billy, Gvendolína není Gvendolína. No, Liančů, ty vážně umíš lidi utěšit. Jsi fakt talent. Ten drak to je Artok. Slyšel jsem o nich, ale až teď jsem ho viděl. Artogové dokážou napodobovat a touží být jako lidi. Jo, teď je to nad slunce jasný. Prosím, pokračuj, o moudrý. Po západu slunce se jim vrací jejich podoba. Tenhle musí Gvendolínu někde držet, aby se v ní každé ráno proměnil a šel do vesnice. Když najdem dračí doupě, najdem Gvendolínu. Přesně tak, Billy. Už to taky chápu. Dělal jsem, že ne, abych zmírnil napětí a tak. Je to vlastně jednoduchý, zvlášť pro někoho, kdo o dracích ví tolik, co já. O, to zbožňuju, když lidi tak pozorně poslouchají, co vykládám. Sakra. Tudy, pojďte. Doupě už bude blízko. Proboha. Oběž. Počkejte. Je. Jo, tady být drak. Gvendolíno, moje Gvendolínko, všechno bude zase dobré. Máš zas prach v očích, Hvizdo? Špatný brejle, radši zajdu za léčitelem, až se vrátíme. Něco s těma očima doopravdy mám. Bulákuje jako děcko. A když už jsme u toho, řeknem Jenelin, ať navaří z Hektora chutnej guláš. Je? Rád vidím, že tě Billyho odchod nepřipravil o chuť k jídlu. Když pomyslím, jak ten Lotr říkal, že ty jsi ve skutečnosti ten drak. To opravdu říkal? Já? A drak? Opravdu vypadám jako drak? Gvendolino, co se to s tebou a tvým hlasem děje? Co pak? Co se ti nelíbí na mém hlasu, a? Já mám taky právo být člověk. Jako ty. Tak se neopovažuj říct něco ostatním. Otče, ne! Na co čekáte? Chyťte ji! No tak, chyťte ji! Gvendolínko! Liančo! Kde je ten drak? Dostal jsi ho? Paráda!
Paráda, kámo, jsi nejlepší. To ty? Nic ti není, bylo to drsný. Nakonec to nebylo ani tak hrozný, co? Ne, on gvizdo, Liančů, tady. Ten Billy bude překvapený. Nevěřil nám, že jsme skuteční lovci draků. Gvizdo, raději ustup. Tomu se říká vrtkavost. Mění názory stejně jako klobouky. Billy, ty jsi nás zachránil před drakem. Jsem na tebe pyšný, no vždycky už budeš můj syn. Co se na mě pořád tak koukáš, ty kolohnáte jeden? Nevím, jak vám poděkovat, protože díky vám mám zase rodinu. To neřeš, kámo, dělali jsme jenom svoji práci a v tý jsme nejlepší. Rozhodně, a já vám teď za skvělou práci zaplatím. No jo, ta smlouva. Ale Gvizdo. Přece si nebudeme kazit přátelství penězma, co? Na druhou stranu, jestli nám chceš skutečně něco hezkého dát. Opravdu je úžasný a sluší mi, že jo? Jo, ale dost zahálení. Určitě jsou tu brambory na oloupání. Pustil bych se do toho. Co se Gvizdovi stalo? Transplantovali mu mozek či co? Ne, jenom si uvědomil, že potřebuje rodinu a jeho rodina jsme my. Aha. Nemám nic proti tomu, když mi pomáháš, ale odkrajuješ moc tlustou slupku. Z té brambory nic nezůstane. Janeline, loupal jsem brambory dávno předtím, než jsme se poznali. Tak to si tam měl zůstat a loupat brambory tam. Jeden se snaží pomoct a kam to vede? Ty, že se mi snažíš pomoct, spíš chceš zrujnovat můj hostinec. Dost na tom, že mi vůbec neplatíš. Vrať mi ten klobouk. Ani náhodou, to byl dárek. Dárky se často vracejí. Hráli v českém znění Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká a další. České znění připravili Markéta Záleská, Eva Štorková, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Libor Hruška. Česká televize 2013.